Raoult. C'est pour le tirage. C'est comme ça. Point, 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 okay.
Pode!
Takže to se zajímalo. To se bylo asi zajímalo. To nám to nejlepší ty nerozumí. Nerozumí. Consultor, hoje é dedicado.
Říká podmíněný dopravy. No, jinak pozdravujete ten z Teplic, té lávky, ten, jak se jmenoval? On je z Ústí, no. A? Ptal se po tobě, kde jsi? A ty jsi ještě loni byl? Já jsem za ním došel, že nebudu jezdit už. A to jsi mě říkal, no. Ale musím vědět, že to má smysl. Počkej, co postavil jsi z internetu, jako co si natočí doma. Jo, ten zápas. Super, mi řekl, na ČT1. Co říkal?
No ty, co to jsou vedle mě, super, no. Já jsem to včera třeba neslyšel. Já neslyším třeba ani tebe. To ti říkám na rovinu. A i Kristýna. Jo, slyším. Já vím, že mluvíš, ale špatně. Nevím. Jako špatně, málo, hlasitě, nebo? Nerozumím. Ale řeknu ti na rovinu, to nepůjde. No to nejde, no to je důležité, že to řekneme dva. O poločase fajn, to jsem slyšel. No protože ten minulost tu Slávy, to tam jako, my tam teďka dali nějakého zvukaře do té režie. No. Já mu říkám, že já neslyším vůbec, že já to mluvím. Tam byli dobře, minulý týden, kdy tam to Slávy hodlám tak přes mikrofonu. Já možná mluvím moc rychle. Ne, ne, to ne. To je ve výslovnosti? Ne, to ne. To je v technice. Ne, ne, tak. Toto. Končíme se to. Co? Co? Nebude u mě to povinné. Co? Nebude? Tak máme, jak to bude teda? Bečko nebude? No? A bude junior. No?
když lidi hlavě, tak no. No, Beťko, hýmo na tady. Co? No, Beťko, hýmo na tady. A jo, to je. A jo, jsem žila. Někdy. Nezme bylo. Dobře, pěkné, dobře, děkné. 4-2. Tam bylo záčka. Pět. Teď! Zrychli, zrychli, zrychli! Nej se stihli vrátit.
27. Třetí minuta zápasu a Pražská Slavia je na vedení zásluhou hráčky číslo 27 Terezy Kožárové. Minuta zápasu a už je to 2-0. Druhou branku Pražské Slavie dala Kateřina Svitková s číslem 21. Ještě stojí.
nejlepší pomoc. Ne! A jako do magazínu nebo do... No, třeba. Thank you.
A to jsme zase máme. To zase. Aleši dohodí. To Bčko už tam je. Já si to vím. Skončil první poločas historického utkání první ligy žen, v němž pražská Slavia vede na domácím první FC Slovácko 0-2.